Český rozhlas, konkrétně Radio Wave, objevilo manosféru a Red Pill a Incely a Black Pill a tak dále. A jeli se tuto oblast, nebo respektive přesněji řečeno oblasti, diagnostikovat. Vznikl z toho mimo jiné jeden díl podcastu Šeptem, který se jinak věnuje Sexualitě a intimním vztahům. Už vícero fanoušků Lovcova deníku, tohoto blogu o chlapském seberozvoji mě požádalo, abych se k pořadu vyjádřil a řekl, co si o tom myslím. Je to pravděpodobně z toho důvodu, že po mnoha letech existence Lovcova Deníku, tohoto kanálu o chlapském siberozvoji, se můžu považovat za jednoho z představitelů, možná i předních představitelů české Red Pill scény. Neříkám to kvůli tomu, abych se nějakým způsobem vytahoval, může mě ostatně kdokoliv a kdykoliv opravit. Tak jo, vnoříme se do této králičí nory a uvidíme, co z toho vyleze. Já vždycky pustím část toho podcastu a okomentuji to, co tam autoři říkají, a pokusím se to aspoň trochu uvést na pravou míru. Jde na to. Tak začneme hezky po pořadě. Téma celého podcastu je uvedeno následujícím textem. Pojmy jako Redpill, Incel nebo Treadwife jste už možná slyšeli, a to nejen ve filmu Matrix. Společným jmenovatelem těchto online subkultur mužů a žen je většinou odpor vůči feminismu, sexismus a často sympatie k radikální pravici. Uuu, strašidelné, bo, bo bo V čem spočívá už zásadní chyba metody autorů tohoto podcastu, pokud jde o úvodní text? míchají dohromady názorové proudy, které na první pohled spolu možná souvisejí, ale v realitě a ve skutečnosti jsou v mnoha ohledech odlišné či dokonce protichůdné. Red není to samé jako incel nebo jako black pill. Často red se rozchází s názory tradcons, tradičních konzervativců a podobně. Kdybych měl najít nějakou paralelu k tomuto textu, tak je to něco podobného, jako kdybych dělal podcast o sociální demokracii. A hned v první úvodní větě bych sociální demokracii jmenoval společně v souvislosti s nějakými dalšími nebo jinými radikálními ultralevicovými hnutími a myšlenkovými směry. Řekl bych, že zkrátka sociální demokracie je součástí dá se říci, stejného myšlenkového proudu jako nějaká ultralevicová hnutí. A řekl bych, že i sociální demokracie chce podporovat a prosadit znárodňování a kolektivní vlastnictví, protože to jsou část levice. Tohle zkrátka není přesné, že je to zavádějící, je to problematické je to takto říct. Ano, sociální demokracie je podobně jako ultralevicová hnutí součástí politické levice, obecně za to, ovšem její myšlenky a názory se pravděpodobně budou velmi lišit od nějakého ultralevicového komunistického hnutí. Pokud někdo dává dohromady v jedné větě Red Pill a Incely, případně Black Pill, tak dělá tuto samou chybu. Redpil je něco jiného. Redpil se vztahuje vlastně ke vztahové dynamice a k mužům a k ženám, na základě racionality primárně, a na základě spíše pozitivního přístupu v tom ohledu, že se pokouší hledat řešení. Black pill oproti tomu přistupuje k celé problematice takovým osudovým způsobem. Většinou ti muži zcela rezignují na vztahy se ženami a většinou odcházejí jako poustevníci někam do lesu, kde budou žiti navždy ve vykotleném dubu bez přítomnosti žen. Už tento úvod je zkrátka tedy velmi zavádějící a problematický z mýho pohledu metaforu s vykotlaným dubem jsem samozřejmě použil spíše jako takový humorný vtípek. Blackpill chlapy, Miktau chlapy neodcházejí do lesu, ale většinou se pohybují v jiných formách eskapismu, například hodně využívají počítačový her a internetové pornografie. Pojďme se podívat na druhou část toho úvodního textu, kde autoři dávají dohromady redpil a odpor vůči feminismu, sexismus a často sympatie k radikální pravici. Tak to uvedem trochu na pravou míru. Co se týče feminismu, ano, tady jim musím dát zapravdu, hodně redpil autorů se vyznačuje vlastně opozicí vůči feminismu, nicméně například můj osobní přístup, já s částí myšlenek feminismu úplně v pohodě souhlasím, například tam, kde jde o rovnost příležitostí mezi, mezi pohlavími. Ostatně feminismus a feministické teorie jsem studoval na vysoké škole, docházel jsem na přednášky tohoto oboru a bylo to pro mě velmi zajímavé, zajímavá zkušenost a byl jsem i autorem nějakých článků v minulosti, co se týče feminismu. Tam, kde se s feminismem začínám rozcházet, je bod, kdy podporuje v ženách mentalitu oběti ve stylu: Ty nemůžeš za své problémy a může za to patriarchát a ti hnusní prohnilí chlapy. Ale to je všechno na velmi dlouhou diskuzi. Co se týče sexismu, to znamená znevýhodňování nebo diskriminace na základě pohlaví, tak to je něco, co Red Pill neprosazuje, zejména ti prominentní autoři, který budu jí jmenovat, jako například to Rolo Tomasy, Rich Cooper, nebo třeba já, tak rozhodně sexismus nějakým způsobem nepodporujeme. To, co Red Pill tvrdí a prosazuje, pouze to, že tvrdí, že muži a ženy nejsou stejní. To znamená, je v opozici Red Pill vůči tomu blank slate equalism, takzvanému. To znamená rovnosti na základě tabula ráza, že zkrátka muži a ženy jsou stejní. Redpl tvrdí opak. Tvrdí, že muži a ženy se v mnoha ohledech liší jednak, co se týče samozřejmě fyziognomie, ale samozřejmě i psychických pochodů a třeba sexuální strategie a tak dále. Sympatie k radikální pravici. <laughs> Ano, mám samozřejmě tady schovanou uniformu Wehrmachtu, tajně se do ní převlékám vždycky o půlnoci a <laughs> zdravím se s přáteli uctivý hajlíček a podobně. Tohle už je hodně, hodně podle mě paranoidní vyjádření a celý mi to přijde jako opravdu takový jako konfliktuální antagonistický vyjádření. Já chápu, že ten podcast zase musí přitáhnout diváky, ale je to opravdu, opravdu nesmysl. Zejména ti prominentní autoři, jak jsem zmiňoval, Rolo Tomasy a tak dále, tak mají velmi daleko, velmi daleko k nějaké radikální pravici. Faktem je, že hodně představitelů americké Red Pill scény má blízko Spíše k pravicovému smýšlení. Jsou to často třeba i podnikatelé podobně, mají hodně blízko k pragmatismu, jako myšlenkovému nebo filozofickému směru. To ano, ovšem, radikální pravice. Já vím, že to zní dobře v podcastu, že to zní strašidelně, ale není tomu tak. Ještě doplnění k tomuto tématu. Já samozřejmě připouštím, že je možné, že někteří. Redpill diskutující třeba na fórech Redditu mohou mít blízko k radikální pravici. Nicméně ti zásadní autoři, například Rolo Tomasy, který je označován za takového duchovního otce americké Redpill scény, ještě ho tady budu několikrát jmenovat během tohoto videa, tak nemá s radikální pravicí nic společného v českém kontextu například já rovněž ne, pokud jde o politické názory, tak nebudu nějakým způsobem konkrétní, ale obecně mohu říci, že jsem byl vždycky voličem spíše středových, případně dokonce středo-levicových stran, takže žádný strach pro boha. Tak jdem se zaposlouchat do podcastu a já potom budu komentovat. Ta toxická maskulinita nebo toxická feminita je zkrátka to, když si v současné společnosti někdo neumí poradit s tou svojí mužskou nebo ženskou identitou a dospěje k řešení nebo k výsledku, který není úplně prospěšný ani pro jeho duševní a mentální zdraví, ani pro, ani pro společnost, ani pro jiné lidi. Říká Matouš Hrdina, publicista, který se tématu internetu, mužských a ženských subkultur dlouhodobě věnuje. Ve svém textu pro časopis Heroin s názvem Incelové a redpileři, komu prospívá radikalizace zmatených mužů, rozmotává počátky toxické online maskulinity a dynamiku, která různé mužské skupiny na internetu pohání. Toxická maskulinita. Je tady vlastně zase ten metodický přístup, který už jsem zmiňoval na začátku, míchání dohromady rozličných směrů, který zdánlivě pro lajka působí, jakože mají hodně společného, ale ve skutečnosti jsou do značné míry protikladní, právě jako red pill a black pill a podobně. Šmahem všechno označovat za toxickou ideologii zmatených mužů je krajním způsobem zjednodušující a dá se říct úplně nesmyslný. Pro potom diváka, který vlastně do tohoto tématu nemá vhled, to může působit velmi matoucím způsobem a podle mě je to nějakým projevem jako snahy demonizovat třeba Red Pill. To je můj názor. No pojďme dál. Dnes se ale budeme bavit nejen o mužích, ale i o ženách. Pojďme se vlastně vrátit historicky k nějakým začátkům, kdy se začaly vlastně tyhle subkultury a teď bych asi začala tou mužskou specificky rodit. Jestli je to fakt záležitost, teda, která je vyloženě vázaná jenom na, na, internet nebo jak se projevovala třeba i skrz uh, jiná média a tak. Jako než se dostaneme k internetu, tak je pravda, že ty toxické mužské subkultury tady vznikaly už v 80. a potom hlavně v 90. letech. Hlavně jako reakce na tu, na tu tehdejší takzvanou třetí vlnu feminismu. A bohužel stejně jako v jiných případech internet vždycky dokáže posílit a rozšířit i nějaké docela obskurní záležitosti. Takže v momentě, kdy se objevily sociální sítě a různá internetová diskuzní fóra, tak to dostalo, tak to dostalo novou dynamiku. Ale jinak ten mužský odpor vůči feminismu a hledání nějaké cesty cesty ven z toho nebo nějakého návratu už tady byl i předtím. No a samozřejmě, dneska, dneska se tyhle komunity združují asi nejvíc na diskuzní sítě Reddit, která má jakoby, tu vlastnost, že je poměrně málo cenzurovaná a zároveň ještě poměrně docela mainstreamová ale třeba typicky ty ženské, ženské subkultury, těch threadwives a podobně, tak dost bují i na Instagramu, Facebooku, různých diskuzních skupinách pro matky a podobně. Hmm. Takže obecně dá se říct, že je to do velké míry internetová záležitost. Asi... Tady zase jenom poznámka, opět tady zaznívají pojmy jako tradwives, případně tady chápu jako threadcons, tradiční konzervativci a redpilleři. Jako by se jednalo o součást jednoho stejného myšlenkového směru, často tomu tak prostě není. Právě třeba zmiňovaný Rolo Tomasy se často velmi důrazně vymezuje k názorům tradičních konzervativců a stejným způsobem se k tomu vztahuju já. Jo? snaha o přivedení starých pořádků, taková ta touha nebo nostalgie po starých zašlých časech, aby všechno zase bylo jako před sto lety a všechno v pořádku. Je podle mě naivní a v tomhle ohledu je vlastně nesmyslné šmahem dělat vlastně rovnítko mezi, mezi třeba Treadcons, Threadwives a Red Pill. Zase podle mě zkrátka chyba nebo neznalost jako daného tématu. Instagram v souvislosti s těma ženama by se dalo zmínit, to je taky možná i tím, že to je více jako obrazový médium. Přesně tak, A třeba, o, třeba co mě napadá, tak ti takzvaní ti, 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 pick-up artists, ti chlapi, kteří se zaměřují na techniky balení ženských, tak to je zase typicky záležitost třeba i YouTube, kde samozřejmě ty různé tutoriály vypadají líp. No. Mm -hmm. Pokud se podívám specificky na tu mužskou kategorii a ještě ji rozdělím, tak jednou právě z těch skupin jsou takzvaní incelové. To je něco, o čem se už jako x let mluví, píše. Pojďme říct vlastně, kde se incelové vzali. Mm -hmm. Ta zkratka pochází z anglického termínu involuntary celibate, to znamená v nedopro nedoprovolném celibátu a ta subkultura vznikla v podstatě docela nevinně, vznikla na nějakém diskuzním fóru, které ještě paradoxně založila žena a když si tam ti lidi, teda jak muži, tak ženy, dávali rady, jak se zbavit osamělosti, jak se s někým seznámit a jak začít nějaký vztah. Nicméně potom to samozřejmě postupně nabralo tuhle toxickou dynamiku a vzniklo z toho to, co je z toho dnes, včetně několika sériových vrahů a podobně. Obecně tahle ta celá, řekněme, síť nebo galaxie těch subkultur se často označuje v angličtině jako takzvaná manosféra, nevím, jak bych to přeložil, jako chlaposféra. Hlaposféra, a docela združuje různé jako nesourodé skupiny, které se ale ve výsledku zhodnou. Jsou to už ti zmínění třeba pickup artisti. Ti... No, tak zásadní omyl. Já teďka tady pomenu jako slovník Matouše a podobně, jak neustále opakuje, jako toxický a podobně a straší tam sériovými vrahy a podobně. To, v čem zásadně dělá chybu a v čem se zásadně mílí, je právě jedna z jeho posledních věd, kdy tvrdí, že se jedná o nesourodé skupiny, které se ale potom ve výsledku shodnou. Neschodnou, je to nesmysl. Zásadní autoři je Red Pill scény, jak jsem zmiňoval, Rolo Tomasy, Rich Cooper, nebo v českém kontextu třeba já, nebo třeba Miloš Uhrabka, se kterým točíme český podcast, Red Pill podcast, se zásadním způsobem vymezujeme třeba k názorům incelů, k názorům Blackpill lidí a podobně. Ve zkratce řečeno, to bychom tady museli být opravdu velmi dlouho, abych vysvětlil všechno do podrobna, ale ve zkratce a zjednodušeně řečeno, Black Pill, incelové se vyznačují vlastně rezignací na vztahy mezi muži a ženami, rezignací na vztahovou dynamiku v tom ohledu, že se úplně separují třeba od žen a že zkrátka tvrdí, že nemá smysl vůbec navazovat vztahy. Z mého pohledu, stejně tak jako z pohledu třeba Rola Tomasiho, je tady tohleto nesmysl a on neustále opakuje v mnoha svých podcastech, třeba na YouTube, tady tenhle ten názor, že Nepovažuje Blackpill mentalitu a Blackpill ideologii za zdravý přístup. Pokud tady Matouš tvrdí, že tyto myšlenkové směry se shodnou, tak to je zásadní omyl a je tím způsobem vlastně prokázáno, že Matouš o tom nic neví pravděpodobně, nebo si správně nenaposlouchal a důkladně nenaposlouchal veškerý obsah, co se týče jednotlivých myšlenkových směrů Black Pill, Red Pill a tak dále. Jsou to uvti zmínění třeba pickup up artists, ti muži zaměření na různé manipulativní techniky balení, balení žen. Pickup artists, pickapeři. Já osobně mám publikaci na téma balení žen a svádění žen. Jmenuje se Lovců v trénink Zbalím jejte sex. Nechám vám odkaz pod videem mimochodem. Matouš opět volí takový hodně konfliktuální slovník, manipulativní techniky, bu, bu, bu zase. Pojďme si to trošku rozebrat. Co se týče obsahu mé knihy, tak ta obsahuje mnoho desítek, stovek, rad ohledně toho, jak být atraktivním chlapem, který dokáže se ženou správně komunikovat, dobře svádět a přivádět si atraktivní ženy do života. Nejedná se ovšem o manipulativní techniky, jedná se spíše o funkční rady a postupy, jak se chovat jako atraktivní chlap. Já tady samozřejmě nemůžu jmenovat veškeré rady, které tam mám obsažené, to bychom tady byli 12 hodin, tolik trvá moje audiokniha, kterou jsem načetl. Převedl jsem e-knihu do audia. Nicméně zmíním některé příklady. Například chlapům radím, jedna z mých zásadních rád, na prvním rande se ženou neměl o sobě nekecej nebuď takový ten sebestředný egoista, ale naopak ženě naslouchej, nech jí mluvit, buď aktivním posluchačem, který ženu respektuje, zajímá se o ní a klatí doplňující otázky. Toto je dobrý způsob, jak se ženou komunikovat. Jiný příklad, Balení žen a komunikace se ženami není o nějakých kouzelných formulích a právě manipulativních postupech a podobně, ale je do značné míry třeba o tom, že se vyhneš klasickým chybám. Například na prvním rande nebuď zapšklý páprda, který nadává na život a ženy, ale měj obecně image slušného diplomatického chlapa v dobré náladě. Toto jsou rady z mé dá se říci, pick-up knihy lovců v trénink. Jsem si jistý a stojím si za tím, že se nejedná o nějaké magické manipulativní postupy, ale prostě o racionální rady a užitečné informace o věřené praxí, které chlapovi pomůžou, pokud to potřebuje, přesunout se z role takového třeba rozmazleného mamánka, který nemá příliš úspěchů a zkušeností se ženami k tomu, že je atraktivním chlapem to je všechno. Samozřejmě tyhle skupiny nemají nějaké jasné hranice, takže pak je tam třeba uh, taky někteří z nich se označují jako takzvaní men going their own way, muži, kteří jdou svou vlastní cestou. Uh, to jsou teda ti, kteří už naprosto rezignovali na nějaké vztahy se ženami a snaží se je bojkotovat úplně. McTown, byli men going their own way, není to samé jako Red Pill. Já, co se týče názorových směrů, tak jsem ve značný opozici vůči tady letom tomu přístupu a stejně tak to má třeba Rolo Tomasy, Ričku, uh, pro A Spousta dalších autorů, Red Pill autorů této scény taky se proto používá občas třeba ten termín Black Pill. No a potom ten Red Pill, což je zase že obecně termín používaný ve spoustě internetových subkultur, kdy vždycky teda někdo údajně dostane tu červenou pilulku a prohlédne tu skutečnou podstatu světa, za kterou je teda většinou nějaká konspirace. A v tomhle případě je to jakési feministické spiknutí nebo představa o tom, že ženy se snaží ovládnout svět a dominovat mu skrz ten feminismus. O, oh, Ježíš Maria. <laughs> Ženy se snaží ovládnout svěch, svět. svět oh, už se celý klepem. <laughs> Tady Matouš teda mluví o Redpillu jako o nějaký konspirační teorii, takových nějakých jako podivných bláznů, který asi žijou někde pod celtou v bunkru a tam jsou zakopaní se samopalem a bojí se klepou se před feministkama. Ne, to, co Redpill dělá, zásadní míře je to, že se vymezuje vůči takzvanému old order thinking, zastaralému myšlení. Myšlení, Založenému na názorech, hodnotách a principech, které buď nikdy nefungovaly, případně fungovaly před mnoha desítkami let, například v roce 1950 nebo v roce 1930, jsou neustále prosazovány třeba skrze společenské programování, dejme tomu mainstreamovými médii nebo populární kulturou, ovšem nefungují, jsou nefunkční. Ukázkovým příkladem je například, když řekneme muži, hlavně buď hodný, sladký kluk, najdi si svou spřízněnou duši, svou jednu ženu jednorožce, udělej pro ní všechno, co jí na očích vidíš, poslouchej jí, buď na ní hodný, jako v tom smyslu, že opravdu uděláš všechno, co ona ti přikáže a co se bude přát a ona ti bude do světa vděčná a budete spolu žít na zámku až do smrti. Toto jsou takzvané Disney představy obecně za to. Ano, opravdu Red Pill používá tady tohleto označení Disney, to znamená tyto koncepty z Disney pohádek, které samozřejmě, jak víme, jak spousta chlapů se dnes a denně přesvědčuje, v realitě většinou skrze nějaké trauma, které potom zažijí, tak tyto koncepty nefungují. Red Pill je mimo jiné o naboření těchto představ a o vlastně vymezení se vůči ním a o hledání nových funkčnějších přístupů zložených na praxi a realitě 20. let 21. století, nikoli v roku 1950 nebo roku 1930. Red Pill není v prvé řadě o nějakých konspiračních teoriích, že bychom byli někde za bukem a tam jako čekali s lukem a šípem na ty feministky, které chtějí ovládnout svět, ale o racionálním přístupu ke vztahům a ke vztahové dynamice. Nikoliv o paranoje. No a k tomu se pak předávají ti incelové, kteří v podstatě získali takovou, uh, já se k tomu ještě potom dostanu, z čeho to vychází, protože ono jim to asi úplně nelze vyčítat, uh, takovou představu, že um, ten seznamovací trh je teda skutečně trhem, uh, na kterém... Uh, incelové nejsou to samé jako redpill, respektive už jsem to tady jednou zmínil, já se velmi silným způsobem, stejně jako mnoho dalších Red Pill autorů, vymezuje vůči fatalismu a defetismu incelů a Black Pill hnutí. Fatalismu, na ten osud nebo určování života na základě osudu a defetismus, vzdání se bez boje, to znamená, radši budu žít navždy ve sklepě u maminky, protože se mi nechce pracovat a protože ženy jsou zlé to zkrátka není to samé jako Red Pill. A pokud to už tady zmiňuje tyto myšlenkové směry v jedné větě, jako by se jednalo vlastně o jeden názorový proud, tak je to naprosto zásadní chyba a totální nesmysl ty ženy nabízejí nějaký artikl v podobě sama sebe nebo sexu a ti muži o něj nějak bojují. A v podstatě mají, vyznávají takovou velice zvrácenou darwinistickou filozofii, kdy teda jenom ti nejúspěšnější alfa males teda mají ty ženy a ty ženy zase se chtějí nechat vyživovat od těch beta slabochů, ale spíš s těma alfa males a podobně. Tady tohle už by bylo na další diskuzi. E, ano, tady je pravda, on teda už to označuje za zvrácnou teorii. Já teda jsem přesvědčen, že toto je teorie, která má velmi blízko k realitě, skutečně oblast romanticko-sexuálních vztahů, i když se to někomu nemusí líbit a zní to velmi neromanticky, možná nekorektně a nepohádkově na Disney, tak do značné míry opravdu funguje jako trh. Je to možná opravdu jako neromantické to tak říci, ale zkrátka, pojďme si vzít situaci, ty jako kluk Vstoupíš do romanticko-sexuální oblasti v tom ohledu, že se ti líbí nějaká dívka a tam má třeba teoreticky nějakého jiného nápadníka. Co se tam potom odehrává? Ano, když se oprostíme od romantických Disney pohádek a pojmenujeme věci pravými jmény na základě trochu té racionality, a já samozřejmě tvrdím, že emoce jsou špatné a rád prožívám jako pozitivní emoce, nicméně to, co tam probíhá, je vlastně konkurenční boj. To znamená, oblast romanticko-sexuálních vztahů funguje v určitém ohledu a do značné míry jako trh, i když se to někomu nemusí líbit. To, že to Matouš označuje za zvrácenou teorii, je podle mě takový emocionální soud. Chápu, že třeba jemu osobně se to líbit nemusí, ale vzhledem k tomu, že tady vystupuje do nějaké míry v roli vlastně odborníka, dá se říct třeba vědce z oblasti sociálních věd, tak volit takovýhle slovník mi přijde dosti zavádějící. A z tohohle potom vychází teda tam jejich představa nějaké nespravedlnosti a toho, že zkrátka se nemohou dostat k těm ženám a vymýšlejí různé metody nebo, nebo cesty, jak se k ním dostat, nebo co je na tom špatně. Zásadním poselstvím Redpillu a mnoha autorů, jako je právě třeba Rich Cooper, a já prosazuju stejnou myšlenku, je zkrátka makej na sobě a staň se atraktivním chlapem. Nespoléhej zase na Disney pohádky, na to, že tam na tebe někde čeká žena jednorožec, ale rozvíjej se, makej na sobě. Tohle je jeden z hlavních imperativů Redpill scény. Vždycky je tam obsaženo to poselství, že primárně makej na sebe kvůli sobě, kvůli své radosti, ze seberozvoje, to znamená z toho, že se vyvíjíš a ženy posléze přicházejí jako takový příjemný benefit toho, že se stáváš lepším a schopnějším chlapem, chlapem, který pracuje na své osobnosti po mnoha stránkách. Se to týká například fyzického vzhledu, fyzické kondice, až po socioekonomický status nebo třeba komunikační a sociální dovednosti. Je to úplně jednoduchý a praxe to zkrátka potvrzuje, že čím atraktivnější chlap je, tím více příležitostí má potom na takzvaném tom hnusném romanticko-sexuálním trhu, co se týče pravděpodobnosti sehnat si nějakou partnerku, která pro něj bude představovat atraktivní ženu. Část toho problému je taky v tom, že jak je to vždycky u všech internetových konspirací, tak je na nich něco pravdy, akorát si ti lidi naprosto špatně vyloží. A třeba typicky ti incelové vlastně chápou feminismus jako nějakou ženskou konspiraci, která jim má zajistit dominanci na tom sexuálním trhu. Což je samozřejmě v podstatě pravda. Jakkoliv to není konspirace, protože samozřejmě díky feminismu ženy nejsou vázány tím manželstvím, nějakými stereotypy a podobně a mohou si mnohem více vybírat, s kým ty partnerské vztahy chtějí nebo nechtějí mít, můžou jich mít taky víc a, a podobně. A na tom samozřejmě není nic špatného, problém je jenom v tom, že ti muži se nedokážou srovnat s tím že najednou jsou ve stejné, ve stejné, situaci, jako byly, jako, byly, jako byly ženy odeživa. To je, že si mezi nimi ty ženy nějak vybírají a že vlastně nemají automatický nárok na to, aby s někým ten vztah měli. A vůbec si s tím nedokáží poradit. A pak samozřejmě to u nich vede dost často k nějaké frustraci a depresi z toho, že teda jsou na tom pomyslném trhu, který neexistuje, že jsou na něm nějací méně hodnotní a snaží se na to nějak reagovat těmihle, těmihle filozofiemi. Te No, tady je otázka, o kom se bavíme teda. Už jsem zmiňoval, Incel není to samý jako člověk, který se zabývá Redpillem, mezi těmi názorovými proudy je značný rozdíl. Pak co se týče takzvaného Redpill Rage, takzvaného, to znamená, jak tady Matouš zmiňuje, že někteří chlapi na realitu... V romanticko-sexuální oblasti je na to prohlédnutí, když zjistí, jaký je pravý stav věcí, že zkrátka to nefunguje jako v Disney pohádce. Tak ano, je nutno připustit, že část chlapů, část publika vlastně reaguje. Dá se říct si rozladěním a někdy i vstekem. Někteří autoři srovnávají tento vývoj s pěti stády, srovnávání se s nějakou vážnou nemocí, smutkem nebo tragickou událostí, z níž teda po popření následuje vztek a až posléze potom ještě vyjednávání, deprese a přijetí dané situace. Někteří chlapy faktem je, reagují na. Red pill, poznání tímto způsobem. Oni dobře vědí, že vlastně se drželi mnoho let těch starých pravidel, která nefungují, a v návaznosti na to, že poznají, že vlastně ta pravidla nefungují a že se dlouhou dobu řídili nějakými myšlenkovými pochody a pravidly, které prostě nejsou funkční, tak mohou reagovat i vztekem. Tohleto téma mimochodem rozebírá Rolo Tomasi ve velmi zajímavém podcastu s Michaelou Peterson, což je dcera známýho psychologa, a autora Jordana Petersna. Ten podcast vyšel poměrně nedávno a oni tam řeší mimo jiné právě i tuto problematiku mužů, kteří se jeví, dá se říci, v Red Pill oblasti jako takových jako zakyslých a vzteklých. Rolo Thomas si to tam velmi dobře rozebírá, popisuje... On tvrdí, že vlastně tito muži reagují na celou situaci tím způsobem, tak, že ne, že by nenáviděli ženy, ale spíše jsou vzteklí, právě nebo zažívají rozčarování v tom ohledu, že celá léta následovaly určité postupy, které nejsou funkční a může se jednat opravdu třeba o desítky let jejich života, nežli si uvědomili, jak vztahová dynamika a romanticko-sexuální oblast vztahu mezi muži a ženami funguje. Ten podcast určitě doporučuji, je velmi zajímavý, mimochodem je, dá se říci i třeba projevem toho, že Red Pill v Americe se stává do určité míry mainstreamovou záležitostí, která má prostor normálně v médiích a normálně se tam diskutuje. Není to tady jako na rádiu Wave, kdy se z toho dělá nějaký strašák, nějaký bubák a podobně jo, na pokraj nějakého uh, ultrapravicového hnutí a podobně, ale jedná se o normální myšlenkový směr, který mu věnují pozornost a dávají mu do určité míry zapravdu i osobnosti jako třeba Robert Kiyosaki, Případně tady Michaela Petersonu v diskuzi s Rolem Tomasem často vyjadřuje to, že vlastně souhlasí se jeho názory a podobně. Jistě jsou tam určitý třecí plochy mezi něma, v něčem se neschodnou, ale v mnoha ohledech spolu, spolu souhlasí. Tady je ten podcast ohledně rozčarovaných, angry, jo, vzteklých mužů, kteří skonzumovali Red Pill. Pustím otázku. Anyway, I follow you. and What it appears like in the comments of your videos and on Twitter is that you have, and lots of fo people's followers do this, but you seem to have a lot of like angry men who follow you. And do you think it's possible that the way that you talk about women, maybe in your book or online, Nebudu pokračovat dál, když tak se na ten podcast podívej. Je to přesně na téma rozladěných, vzteklých mužů, kteří uh, konzumí Red Pill a je k dispozici na kanálu Rational Mail Clips, racionální chlap klipy. Takže se to když tak pustí. Dál už podcast pouštět nebudu, předpokládám, že ukázky, které jsem pustil a komentoval, jsou dostačující, aby si udělal svůj názor. Nicméně, samozřejmě na podcast se podívej, respektive poslechni si ho celý, nechávám odkaz pod videem a udělej si svůj vlastní názor. Pokud jde o obsah podcastu, já vůbec neupírám autorům právo na to udělat si vlastní názor a vyjádřit ho. Obecně podle mýho mínění celý podcast vyznívá velmi demonizujícím způsobem. Podle mého názoru autoři se tam dopouštějí několika zásadních metodických chyb, jako například srovnávání několika na prvních pohled podobných, nicméně v realitě velmi rozdílných názorových směrů, který ti autoři prezentují, jako by se vlastně shodovaly. To je podle mě zásadní chyba. Lajkovi to tak může připadat, ale když se člověk vnoří vícero do problematiky, zjistí si vícero o tom, co je to black pill, co je to red pill, tak vidí potom zásadní rozdíly. To je podle mě nešťastný příspěvek tohoto podcastu, že zkrátka nepřináší úplně přesné informace. Toť můj názor. Samozřejmě já osobně nejsem dět vševěd, takže si neuzurpuju jediný právo na to definovat pravdu. Určitě ocením, pokud hodíš něco do komentářů, chceš se mnou diskutovat, opravit mě, Myslíš si, že se v něčem mílím? Určitě to tam dolů hoď, já se na to podívám a můžeme zahájit diskuzi. Jsem rád vždycky, když mě někdo nějakým způsobem informuje, poupraví. Co se týče autorů podcastů, tak klidně s nima rád vstoupím do diskuze. Jsem přesvědčený, že jsou to fajn inteligentní lidi, takže rád bych s nima třeba prodiskutoval téma Redpulu. <laughs> trošku jim ukázal, že Red Pill nejsou zase takový démoni a nacisti, jak to možná v jejich hlavách vypadá. Uvidíme, jestli někdy něco takového nastane. Já jsem takový diskuzi určitě přístupný. Jak jsem řekl, demokratická diskuze, kdy jedna strana druhou poslouchá a druhá strana poslouchá taky, tak je podle mě velmi nejzdravějším řešením takovýto, takovýto, situace. Já se vždycky k každý diskuzi snažím přistupovat tímto způsobem, že nejen, že říkám vlastní argumenty, ale i velmi pozorně naslouchám protistraně a jsem ochoten za určitých okolností, pokud přednese validní argumenty, tak změnit třeba svůj názor. To je podle mě velmi zdravý. Takže ještě jednou hodně něco do komentářů, poslechni si případně podcast na rádio Wave, hoď taky palec nahoru. Jestli se ti video líbilo, klikni na odebírat. A mrkni taky na další lovcova videa. Nechám vám tady odkaz na video právě ohledně toho, jak Red Pill zachraňuje životy, což opravdu někdy činí. Do příště zase lovozdar a nazdar. Ciao.